Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Vítám vás u videa, kde chceme shrnout Národní plán doučování. Vítám tady kolegyni Martinu Štýbrovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste vedoucí oddělení rovného přístupu ke vzdělávání na ministerstvu a dneska mi s tím pomůžete, víte. Budu se snažit. Připomínám, že Národní plán doučování vznikl jako reakce na pandemii COVID a na ten lockdown, kdy u nás v České republice byly školy vlastně velmi dlouho zavřené. A ve snaze vyřešit ten problém s školním neúspěchem, který právě uzavření škol způsobovalo a vlastně taky obnovit učební návyky, ale i socializaci dětí, vzniklo několik iniciativ. Mezi ty největší patří vlastně Národní plán obnovy a v jeho rámci byl designován i Národní plán doučování. Když nás vrátím zpátky, tak už na podzim roku 2021 se doučovalo, tehdy za národní zdroje, řekněme, ale ta plošná kampaň už ukázala své obrysy a potom naplno v letech 2022 a vlastně až do srpna roku 2023 běžel Národní plán doučování. Ministerstvo školství teď vydalo zprávu z vyhodnocení doučování, Národním plánu doučování a my se můžeme podívat na jeho výsledky. Celková alokace vlastně byla 1 000 000 000 korun. Bylo v tom zahrnuto přes 4 000 základních škol, tedy všechny, a jak veřejné, tak soukromé, církevní taky. Potom v určité fázi přistoupily i střední školy a my teď víme, že toho doučování se vlastně zúčastnilo průběžně a průměrně asi 1/3 žáků každé naší školy. Jak hodnotíte vlastně úspěch Národního plánu doučování? Jak se na to díváte teď zpětně, ať už procesně nebo obsahově? Já myslím, že jak jste naznačil, ten úspěch toho dotačního programu byl znatelný, zapojilo se přes 92% škol, takže z našeho pohledu hodnotíme dané kladně. Rovněž jsme měli i zájem se z řad třeba neziskových organizací, které se na dané soustředily. A zároveň jsme i viděli z těch čísel, že jsme pokryli přes, řekněme, vysoký počet žáků, kteří se vlastně jakoby v těch různých oblastech, ať už podpora třeba v té matematice, češtině, nebo podpora školních návojků zapojilo. I ve vztahu potom ke zpětné vazbě těch ředitelů a těch zapojených škol, myslím si, že můžeme za ministerstvo školství říci, že dotační titul splnil vlastně své zadání. Měl ten plán nějakou chybu? Myslím si, že určitě se vždycky dá najít nějaké ponaučení. V některých těch vyhodnocení vidíme, že to byla administrativně zatěžující věc zase pro školy, případně, že školy řešily problém s personálními kapacitami a zároveň by bylo třeba do budoucna i dobré se podívat na to, jak podpořit ty školy při tom doučování, při motivaci samotných těch žáků nebo rodin. A když třeba se bavíme o dětech z nějakého sociálně znevýhodněného prostředí, kde je potřeba pracovat nejenom na doučování těch znalostí, ale rovněž pracovat vlastně i s celým nějakým tím systémem kolem toho dítěte jako takového. Mm-hmm. Národní pedagogický institut, který tady zastupuji, se věnoval vlastně velmi důsledně podpoře škol při doučování. Byla otevřená stránka doučování edu.cz, byla otevřená infolinka, která vlastně obsloužila vysoké stovky dotazů z terénu, ze škol, právě k tomu, jak má doučování probíhat, jak se má samozřejmě vykazovat. Ano, je tam ta formální rovina, ale taky vznikla spousta videí na zapracování nebo řešení doučování v jednotlivých předmětech. Takže my víme i z našich zdrojů, že ta reakce jednotlivých škol byla velmi dobrá z hlediska nasazení toho programu a myslím, že k tomu se taky ještě dostaneme. Teď by mě zajímalo jedno číslo. V té zprávě z vyhodnocení se vlastně uvádí, že v českých školách se v těch různých fázích Národního plánu doučování, ať se bavíme o tom úplně začátku, anebo v roku 2022-2023, vlastně neustále doučovalo, řekněme, stejný, z mého pohledu, vysoký počet dětí, něco přes 300 000. Ale chci se zastavit u toho stejný nebo obdobný. Jaká to je vlastně zpráva o českých školách nebo o českém školství, že ten počet dětí, kteří v tom doučování i po 3 letech implementace toho plánu je vlastně pořád ten sám? Tam je asi potřeba se dívat na to, že taky tím systémem ty děti procházely. Takže spíše dá se na to samozřejmě dívat z pohledu toho, že se jedná o, řekněme, 300 dětí, které potřebovaly nějakou formu doučování a co to vypovídá třeba o vyučování jako takovém. Jak případně zlepšit efektivně to vyučování samotné, aby třeba nebylo potřeba doučovat tolik
dětí. Na druhou stranu si myslím, že bych se na to dívala spíš optikou toho, že je dobré, že školy dokázaly vytipovat děti, které potřebovaly doučování, nabídnout jim vlastně jakoby danou službu a podpořit je při té jejich cestě jakoby tím vzdělávacím procesem, tak aby mohli dosáhnout nějakého úspěchu. A s tím, že jak jsem zmiňovala, některé ty školy sami jako upozorňovaly na to, že bylo třeba složité motivovat ty žáky nebo ty rodiče. Takže i tady bych ocenila tu práci, kterou do toho museli vložit, že to není jenom o tom otevřít nějaké doučování z matematiky, ale souvisí s tím více. A zároveň jsme třeba i vysledovali, že to doučování bylo nabízeno i žákům, kteří se připravovali třeba na přijímací zkoušky, no, přicházeli z toho jednoho stupně do druhého. A tam vlastně školy hodnotily jako pozitivní, že se jim podařilo skrz to doučování zvýšit aspirace těch jednotlivých žáků, pomoci jim s přípravou a pomoci jim hlásit se. Myslím, že i tady vlastně se nám otvírá další cesta, jak třeba pracovat s některými žáky, tak aby třeba dosahovali vyššího vzdělání anebo měli vyšší ambice a hlásit se třeba na složitější, obtížnější školy. Ta zpráva se dokonce snaží kvantifikovat vlastně ten příspěvek doučování při zvyšování vzdělávacích aspirací. Tuším, že se tam uvádí, že se zvýšily až o 10% právě díky tomu zapojení do programu doučování, což by byl skvělý výsledek, že to je vlastně fantastický výsledek. Bavili jsme se taky, nebo zmiňovala jste nějaké komplikace, nějaké bariéry, ať už motivace žáků nebo vůbec průchod toho programu učesnictvím školy. Je tady taky jeden problém, který jsme identifikovali i my tady, a to je vlastně trošku opáčko, protože když jsme dělali vyhodnocení druhé fáze Národního plánu doučování, tak jsme mluvili o tom, že je vlastně velmi nízké zapojení externích subjektů do doučování, ať už jsou to studenti středních vysokých škol nebo třeba neziskovky nebo nějaké další školy jiné než ty kmenové, řekněme, toho žáka. Ta zpráva teď potvrzuje, že vlastně je to víceméně pořád stejné. Co byste radila v tomhle ohledu školám nebo pro případ, že budeme pokračovat dál? Tak ono samozřejmě vždycky záleží z mého pohledu od lokality k lokalitě. Při třeba některých těch obtížích a při schánění personálu na doučování a tak dále. A by jistě stálo za to dívat se nejenom do svých řad, řekněme, co máte škola k dispozici v rámci svých učitelů, ale dívat se na to trošičku jako širokej, právě na to své okolí a využívat nějaké externí zdroje, třeba z řad zástupců z různých neziskových organizací, které jsou schopni nabízet podporu a pomoc při tom doučování. A zároveň jsou třeba schopni často pojmout to doučování trošku jiným způsobem, ne takovým tím klasickým jako výukovým třeba, jak by to mohlo probíhat, když se bavíme o tom, že doučování zajistí stejný učitel matematiky, který normálně ty žáky učí matematiku, což má samozřejmě své výhody, ale a zároveň je možná dobré přistoupit k tomu doučování i trošku z jiného úhlu pohledu a zajistit třeba nějakého externího člověka, který dokáže s těmi žáky zase pracovat jinak, jinak je motivovat, ukázat jim třeba jiný pohled a navést je na to řešení problému z jiného úhlu pohledu. Ta zpráva říká, že žáci, kteří prošli doučováním, ptali jste se samozřejmě ředitelů, tam byly vlastně takové periodicky se opakující sběry dat, tak to poslední, finální, z čehož taky vychází ta zpráva, říká, že 46% žáků z pohledu právě těch ředitelů se ve svých výsledcích vzdělávacích zlepšilo. 40% něco se minimálně nezhoršilo, což znamená, že ty ředitelé vnímají velmi jako pozitivně to doučování jako takové i ve vztahu na vzdělávací výsledky těch žáků. Máte taky informaci o tom, jaká byla ta vlastně, řekněme třeba ta socializační rovina, nebo ta, která trochu, když se vracím zpátky k tomu covidu, byla taky u zdroje designu Národního plánu doučování, aby žáci dostávali znova možnost se vlastně do té školy zapojit, dostat se do té výuky, obnovit si učební návyky. Je tam ještě tohle pořád, nebo už se doučování prostě jednoduše zabývá předměty a soustředíme se jenom na toto? Já bych asi řekla, že za nás stále ještě pracujeme třeba na některém vyhodnocení. Právě třeba těchto širších kontextů jako takových. Takže nemám úplně, řekněme, objektivní data, která bych tady mohla teď poskytnout. Nicméně a my vnímáme to doučování, že by právě mělo mít i, řekněme, širší kontext. Třeba teď ministerstvo školství realizuje projekt na podporu škol a rovných příležitostí žáků v rámci škol regionů, které jsou nějakým způsobem sociálně znevýhodněné nebo mají nějakou zvýšenou zátěž. A zde třeba ty školy také mohly využívat některé prostředky přidělené na doučování. A cílem je
vlastně jako je podpořit v rámci toho, ale celé jako širší spektrum práce s těmi třeba znevýhodněnými žáky nebo žáky, kteří potřebují nějakou zvýšenou podporu, ať už přes specifické pozice, přes podporu právě třeba práce s tou rodinou a sociální práci a propojení, tak potom přes nějaké doučování. Takže si myslím, že do budoucna je to vlastně pro nás další výzva, jak podpořit školy a třeba nějakým metodickým doporučením, jak využívat různé nástroje, třeba i to doučování, pro ale jakoby širší podporu toho žáka jako takového. Mm-hmm. A poslední věc, logicky se nabízí otázka, co bude dál? Co bude dál? A to je hezká otázka. A já bych asi řekla, že za ministerstvo školství aktuálně teďkom pracujeme na novele školského zákona, která by měla přinést takzvané indexování nebo prostě podporu školám, které mají třeba znevýhodněné žáky nebo vyšší zátěž, tak aby měly zvýšené možnosti využití finančních prostředků na podporu vlastně práce s těmito žáky. Takže tady si slibujeme, řekněme, systémové řešení té problematiky, abychom se mohli taky už vyvarovat nějakých ad hoc řešení a trošku snížit tu administrativní zátěž, která potom s těmi dotačními tituly je spojena. Zároveň aktuálně vedeme debatu u nás na ministerstvu školství o dalším využití prostředků a případné přípravě šablon, tak jak byly třeba zvyklé školy v předchozím období. Jo, a ty by měly být na podzim. Ano, to by bylo s novým školním rokem. Mhm. Děkuju. Já myslím, že pro to zhrnutí, které je cenné uzavřít národní plán obnovy, bylo potřeba. Teď se budeme dívat teda dopředu. Já doufám, že doučování nezapadá. Národní pedagogický institut má několik iniciativ, které dál s ním pracují, ať už jsou to fakulty doučují, které propojují studenty vysokých škol se školami základními, anebo je to ten zmíněný projekt na podporu škol se zvýšeným počtem žáků se sociálním znevýhodněním, na kterém pracujeme také. Takže budu se těšit na to, co bude dál, a budeme určitě bedlivě sledovat, jak se k téhle otázce staví i samotné školy a samozřejmě žáci, pro které to má největší význam. Děkuju vám, že jste přišla. Já vám děkuju za pozvání. Naschledanou.